Vítajte naspäť. Hala v Nových zámkoch sa pripravuje na predzápas dnešného večera a mal by to byť skutočný bombónik. Už sami môžete vidieť na grafike, ktorí dvaja borci sa proti sebe postavia. Frederico Comuena s nickom Black Panther a proti nemu Gábor Punisher Borároš. No a jak zmiňoval i Boris, po tom studiu, tak Borároš má ve zvyku jako dost často nechodit včas, tak což Frederika dost taky naštvalo, tak očekáváme dost vyostřený souboj. Přece jen pro Frederika je to ideální příležitost, jak na sebe upozornit a ukázat, že je na scéně. Dámy a pánové, ještě předtím, než si představíme další zápas, tak tu máme možnost pro vás vyhrát nějaké penízky, jak vás doma, nebo tady v sále. Díky našemu generálnímu partnerovi Monacobet se můžete zapojit již dnes po skončení turnaje od půlnoci do hlasování o zápas večera. Na stránkách Monacobet.sk tři z vás budou vylosováni a na svůj hráčský účet si připíší až 100 euro. Zápas s největším počtem hlasů bude odměněn bonusem 2000 euro. A teď pojďme přivítat naše zápasníky do 8. zápasu! Je to tak? Náš gala večer se chýlí k vyvrcholeniu a to nejlepší podle papíra by nás malo čekat a to je v tejto chvíli premiéra Gábora Borároša, proti nemu takisto borec, na ktorého sa veľmi tešíme, Frederico Comuena, ktorý nastupuje ako prvý, 32 rokov, 182 cm, navážil 84,4 kg, skóre 4-2. Richard Hess, Pavel Stanovský a Silvano Comuena, jeho tréneri All Stars Training Center Spain, Česká republika, kterou reprezentuje, to je Frederico Comuena, a.k.a. Black Panther. No, pojďme si říct upřímně, že poslední roky pro Gábora Borároše rozhodně nebyly ty nejšťastnější a v té sportovní kariéře se mu příliš nedaří. Nicméně v dnešní večer si myslím, že je mu nakloněn a že byť Frederico Black Panther působí jako dobrý soupeř a jako připravený soupeř, tak přece nečelil ani zdaleka takovým soupeřům jako právě Gábor. A i to skóre o tom vypovídá. Frederico má za sebou 6 zápasů, oproti tomu Borároš už 32 a opravdu Borároš nastoupil už proti několika soupeřům na československý půdě, má za sebou náročné zápasy, ale na druhou stranu pro Frederica tohle to může být výhodná pozice, může na sebe upozornit, může získat tu slávu, kterou Borároš má a ta jeho motivace může být určitě větší, protože Gábor vlastně tu slávu a to všechno okolo už má za sebou a Frederico by to tímhletím mohl teprve získat. No už to, jakým způsobem nastupuje, ukazuje, že je extrémně odhodlaný a chce se dnes ukázat světu MMA. Co je zajímavostí, tak objevujeme ve váze do 84 kg. Přitom Gábor Borároš vždycky nastupoval ve veltru do 77. Takže Gábor šel o váhu vejš, což určitě značí to, že se mu nechtěl skazovat, protože už v té 77. byl poměrně malým. Má přece 174 cm, takže Frederico by v tomto zápase měl mít i výškovou převahu. Sie nur gedisst, kommen gefahren im goldenen Wagen, Punisher wie den
Federico nastupuje za All Stars Training Center Španělsko, ale zároveň i za Českou republiku. Zajímalo by mě, jak to kombinuje s přípravou, jestli jezdí do Španělska na kempy a v Česku tráví většinu času, protože přece nastupuje za Českou republiku. Potkal jsem se s ním na hotelu před turnajem a říkám mu hello a on na mě čau, tak jsem byl překvapený, že je to normální Čech. Tak... On se už narodil v Česku. Já vím a já jsem měl nějak... Ale ano, tak... že je cizinec prostě, tak jsem na něj šel anglicky. Je to jasné. Tak toľko teda borec, ktorého už vidíme v klietke, Federico Comuena. A malou chvíločku si vychutnáme nástupovku Gábora Borároša. O ňom a jeho kariére toho bolo povedané už veľa. Vybral si tiež motivačnú nástupovku Till I Collapse. Tak uvidíme, či bude bojovať až do poslednej možnej sekundy, pokiaľ sa udrží na nohách a či to bude nutné. No, tak jak už jsem zmiňoval, Gábor nastupuje vo váhu vejš, takže to nebude mít, co se týká síly těch úderů, vůbec jednoduchý. No, vidíme, že Federico nie je sice možno tak nabuchaný, ale je velký. Přesně jak říkáš, Stano. A opravdu tím zkušenějším borcem je rozhodně Gábor Borároš, který se sice vrací po prohře v Rusku, ale zase si pojďme říct, že jeho soupeř byl mnohem kvalitnější, než je právě Federico, opravdu nenastupoval do lehkého zápasu. Takže by tohle zápas mohl být právě zápas pro Gábora, který má kolem sebe určitě nějakou zajímavou auru a něco, co lidi nějakým způsobem zajímá a láká. Ničoho, dosiahol niečo. Muž, ktorý bol zvyknutý na veľké haly a obrovskú slávu, padol na opäť pomyselné. Ja verím, že úplne dno, ale jednoducho prešiel si ťažkým obdobím vo svojej kariére a teraz znova chce potvrdiť, že stále má svetu MMA čo ponúknuť. No, rozhodně to může být dneska večer, v kterém zlomí nějakou svoji smůlu a nějakou... No, takhle 174 cm pro Gábora rozhodně není některá nějak moc na střední váhu. Jsem hodně zvědavý, s jakou nastoupí do tohle zápasu. Třeba si ho pamatuju v zápase s Kaikem Britem, kdy šel strašně v podobném duchu, jako nastupuje právě teďka. Dost jako zbrkle, nepřipraveně a možná až splašeně. A tak jsem zvědavý, vezme teda ten zápas za svý, protože pojďme si na rovinu říct, že ta výhra pro něj je extrémně důležitá. Dlouhodobě jeho trenéři mluví o tom, že má i problémy s trénováním, že většinou trénoval cokoliv jedné bojové sporty, takže je to určitě i kontroverzní postava, takže... Jsem zvědavý, s jakou nastoupíte na ten zápas. Gábor Borároš, 84 kg, 174 cm, 32 rokov, Eliáš Kondrič, Attila V, Kofa Bratislava, Spartak Spice Gym. Tak čo, ktorý z týchto borcov si podmaní dnešný večer v Nových Zámkoch? Je zajímavý sledovat ten rozdíl té muskulatury obou borců.
Tady něco málo ke statistikám, který se zmiňoval ty Stanou. Opravdu se zaměřte na to skóre, kdy Gábor má zase 32 zápasů a Frederico teprve 6. Ve 32 letech jsou zkušenostma na tom úplně jinak, úplně jinde. Jak ty si Stano říkal, Gábor má za sebou velký haly, což taky je obrovská zkušenost, hodně fanoušků. Takže tohle to všechno může hrát v tomhle zápase roli a pojďme se podívat, kdo teda ten zápas pořistí na svou stranu. Dámy a pánové, máme před sebou 8. zápas. Sponzorem tohoto zápasu je Aldizium. Zápas dle pravidel MMA ve váze middleweight do 84 kg. 3 kola po 5 minutách. A v modrém rohu 32 let, 182 cm na váze 84,4 kg. Skóre 4-2. Pod trenéry Richardem Hessem, Pavlem Stankovským a Silvano Comueňou. Za All-Star Training Center Spain, Frederico Black Panther Comueňa! A v červeném rohu, 32 let, 174 cm, na váze 83,9 kg. Skóre 20-11-1. Pod trenéry Iljou Škondričem a Attilou Végem. Za OFA Bratislava, SFG Gym, Gábor Punisher Borároš! Rozhodčím tohoto zápasu je Ladislav Hany Haneker. No tak jo, vše připraveno. Warlordci si podali ruce a začínáme prvním zápasem. Pardon, prvním kolem. A hodně divoký začátek. Tak dál se očekávat, že Gábor to bude chtít vletět. Wow. Tak teraz poměrně tak snadno dokázal ten zápas přenést na zem. A Frederico možná udělal tu chybu, že se do toho vrhnul takhle po hlavě a bez taktiky. No vyzerá, že toto je presně, ale Gáborova taktika vletět do prvého kola a svého supera zničit hned z kraja. No, Gábor tam ale ty háčky nemá, nemá tu pozici dobře zabranou na to, aby ty záda mohl chytnout. A tak se Frederico poměrně snadno dokázal postavit. A je rozhodně, musí si oba dva dávat pozor na to, aby nezatuhli, aby zbytečně tam nenechali víc sil, než je potřeba. Zvlášť takhle ze startu toho zápasu to svádí k tomu, když jste plný síly, tam zbytečně plejtvat silama. Komuňa se snaží vymanit a teraz se mu to aj podarilo, aj keď Gábor ještě trafil svého supera znova. No, všimněte se, jak právě Gábor předvádí to, co já jsem zmiňoval před zápasem, jak bez hlavy chodí dopředu a není tam nějaká extra velká taktika a opravdu do toho přepadává do těch úderů, nechává se lehce přetočit. Předklání se a dělá podle mě, dle mýho názoru, zbytečné chyby. Na druhou stranu Frederico to bere dost podobným stylem. Teďka tam Gábor hodně silově se snaží dostat Frederica pod sebe. Byť má body lock, což je poměrně výhodná pozice k tomu, aby se soupeře dostali pod sebe, tak je to taky dost silová pozice. Je to, budeme mít za sebou první dvě minuty a přijde mi, že takový ten první oheň, s kterým Gábor přišel, pomalu vyhasíná a přicházíme do toho delšího zápasu a tady se právě ukáže, kdo jak je připravený a kdo jaký je zápasník. Tak už si to aj naznačil při pohledě na Gábora. A jeho fyzička vedela být výrazně lepší a teda muskulatura má nějaké to kilko navyše. Napokon aj preto fightuje v takéto váhové kategorii. No, všimněte si, že nemáme ani polovinu prvního kola za sebou a Gábor už má ruce dole a už vypadá hodně unaveně, dokonce tam teďka hodně nakupuje úderů. A Frederico tady v tenhle moment přebírá otěže tohohle zápasu. Teďka se Gábor dokonce ocitl pod svým soupeřem a tady bude mít Frederico poměrně snadnou práci.
pakliže se nenechá takhle lehce přetočit, dokázal se to povídat. Nepodarilo se to a tvrdé údery na Borárošovu hlavu. A Gábor sa zatiaľ nevie vymaniť z tohto z overťa guard, ktorý tam má. Je to opravdu pro ně překvapením, že po tolika zápasech opravdu Gábor nepřijde do toho zápasu nějakým způsobem líp připravený, s lepší taktikou, protože teď se mu teda povedlo Frederika svípnout a dostat pod sebe. Nicméně je na něm opravdu vidět, že na první kolo tam nechá opravdu spoustu sil, a který mu rozhodně můžou chybět. No ale Gábor sa vytrápí a může přijít o množstvo sil, ale to jste platí o Komuéňovi. No rozhodně, teďka dokonce tam ukázal prosadit pár úderů, ale tu pozici nemá pevně zabranou. Až teď chytnul side control. No ale Frederico zatím hezky stává, líbí se mi, že nehodlá zůstat pod Borárošem a chce vstát na nohy, což určitě je pro něj dobrá. Taky se mu to povedlo, dobrá taktika, dokázal tam prosadit pěkný koleno na spodek Borároše. A všimněte si na tu řeč těla Gábora, že už opravdu působí hodně unaveným dojmem. A teraz je nakupil dva, tři tvrdé údery. A už tam jenom víceméně stojí. Tady by se Frederico měl zaměřit na ty spotky, neměl by zbytečně se snažit vypnout Gábora na hlavu. Fuh, ten ale skutečně lápá po dýchu. No, opravdu. Čaká na to, aby se skončilo prvé kolo. No, není to... Je to zkrátka to, co jsem zmiňoval, že jakoby velký nástup a po dvou minutách vyhasne oheň a téměř nic nezbyde. Téměř lehká práce pro Frederika. Gábor si teďka nehlídá to, aby Frederico přišel dozad. Můžete si všimnout, že Gábor se snaží jako ušetřit jakýkoliv síly dovede. Tak tomu se mu podarí, je tu konec prvého kola. Této sekundě. No, neumím si moc představit scénář, kdyby Gábor tohle za minutu dokázal vydýchat, protože opravdu pakliže se takhle zatavíte a dostane se do takového fyzického deficitu, tak to rozhodně za minutu nevydýcháte a po půl minutě druhého kola jste tam, kde jste byli. Tady se možná můžeme podívat po stopách toho prvního kola. Jak jsem zmiňoval, opravdu ten nástup Gábora je velký. Tady dynamicky veme záda, snaží se hodit na sílu. Tady se mu to i povedlo. Ale v ten moment, kdy činíte si výskoky, zbytečný jako plýtvání energie. A všimněte si, že minuta utekla a... Pojďme podpořit oba borce! Co bych rozhodně doporučil Frederikovi, tak se zaměřit na spotky Borároše, protože přece na hlavu může být dost tvrdý. A všimněte si, že sotva stává. No, ještě to rozdýchává. Frederico působí jednoznačně svěžejšie. Pojďme do druhého kola. No, pěkný týp. Bou, a teďka se tam Gábor dokázal pěkně volnat. A Frederico si nalítnul do takovýhle možná i zbytečného úderu. Hnedka v úvodu druhého kola, kde ještě Gábor měl nějaké síly. Tak si... Ale přišlo mi, že Gábor možná dvě sekundy čakal. Jako by tomu sám nevěřil. Hned sám mal vrnu na svého supera a doufám, že ho i zkusí dorazit. No, tak teď se ukáže na tom, jak je na tom Gábor Borároš s pozicí. Jestli dokáže tu pozici. Kdyby udržel teďka tu top position, možná by do třetího kola mohl ušetřit nějaké síly navíc a mohl by to druhý kolo udržet pro sebe a mohlo by to být 1-1. Dokonce teďka zabral mount, tak pak, když se nenechá nějakým způsobem lehkým svípnout od Frederika, tak by toho mohl hodně využít, přece celý kolo před ním. No, všimněte si, že to těžiště nemá úplně dobře postavený. Frederico je navíc upletivá, může ho využít k tomu, aby se odkopal a použil ho ke sweepu. A tím se z nějakého důvodu rozhodl tuhle možnost nevyužít.
Tak ale jedno je jistý, Stano, rozhodně ten zápas je zatím nejzábavnější. To je veru pravda. Tím jako těma zvratama, tím jak vypadá, tím jak se vyvíjí. No, ale tady je pro Baláš je to dobrá pozice. Opravdu tady by neměl spěchat, měl by se snažit tady načerpat co nejvíc sil a samozřejmě pak, když Federico udělá chybu, tak ho zkusit ukončit třeba na nějakou páku. Bylo teďka vidět, že si Borádu zkusil šánu pro Amerikánu, ale to bylo až příliš jednoduchý. No, ale pokusy od Borároša, ale aj z hospodu Komuenia triáfa svého supera. No, doufám, že tady rozhodčí tomu dá určitě víc času než u Míry Vacka. Určitě ano. Určitě je to zápas, kde se to zaslouží, protože Borároš tady má šanci na to otočit ten zápas ve svůj prospěch. Uvidíme, jak s tou šancí naloží. Přece jen ještě víc než půlka kola před ním. Dvě minuty a 20 sekund zostává do konce druhého kola. A Gábor znova se snaží o tvrdé údery. Tak, na chvilku se tam chytnul pletiva, ale nebylo to nějak některak rozhodující pro tu pozici, ale tak jako Gábor dělá to, co může s tím zbytkem sil, který mu zbývá. Překvapuje mě docela Federico, že je tady dost pasivní, že se neskusí jako z té pozice dostat, protože Gábor nemáš příliš sil na to, aby mu zdoroval, takže takže by Federico se využil to pletivo pro ten sweep nebo zkusil trošku vymostovat to soupeře, tak věřím tomu, že by se mu to povedlo, obzvlášť teďka Gábor udělal velkou chybu, kdy sjel vlastně těžištěm směrem k pletivu, tam Federico měl na moment velkou šanci se z toho dostat. Ale tohle je taková technická nevyspělost, opravdu, věřím tomu, že kdyby Federico věděl jak, tak že to určitě zkusí, ale de facto teďka jen tu pozici drží a neguje ji a k tomu, aby Borároš nemohl dávat údery, rozhodčí by to z téhle pozice neměl postavit a... Gábor to robí u mě v tomto kole, Gábor... aj keď teraz to komu je napretočil. Velká chyba ze strany Gábora, že se nechal takhle lacino zpíknout. Oh, tvrdý lakej, který prešiel. Minutu před koncem a... No, toto nevyzerá teraz dobře. Toto nie je dobré pre Gábora Borároša a je tu koniec. No! Kvápo, ještě by si to nechal? No rozhodně, tak je to to, o čem jsme mluvili s Mírou Vackem. Souhlasím, proto ta otázka přišla. No. Za mě opět trošku skoro. Jako v případě Gábora asi si myslím, že on je rád, že to zápas skončil, ale rozhodně to nebylo na ukončení. Jako. Rozhodně to sneslo pár úderů navíc. A Gábor měl dostat šanci ještě ukázat, že v tom zápase chce být. Tak, kontrola aj od najbližšej. Čekal jsem, co řekneš. Oh, tu vidíme. No, a tam pošmiknutě, no. OK. Ale byl to moment, kdy se... Ale vlastně to byla vlastně poslední záchrana Gábora. Vlastně, když se podíváme na ten sweep, co Federico předvedl, tak to bylo de facto na popud Gábora, kdy on si nepohlídal to těžiště, jak já jsem v jeden moment i zmiňoval, kdy... tak jako netaktně a zbytečně šel do strany a to je zbytečně. No a Gábor Borároš stále zostává v polohe ležmo. A my se už ale pomalu jisto blížíme k tomu, aby jsme vyhlásili výsledky tohto fajtu. Počkáme si na to, aby se Gábor Borároš postavil. Federico Komuenia, vítěz tohto zápasu. Tak je to to. Přichází.
zkontrolovat stav Gábora Borároša. Zkrátka Gábor se úplně vyfízoval během prvních dvou minut a je to taková... Takový amatérský přístup bych řekl, všechno dát do prvních minut a když to nevyjde, tak odejít fyzicky. Přece jen jakoby toho sportovce dělá ta kondice, že jo? Dělá ta taktika, celkově ten profesionální sport není jednoduchý. Je to hodně o disciplíně a o tvrdý práci. A pak, když tohle za váma není, tak nemůžete uspět. Ťažko, preťažko se dvíhá Gábor zo zeme. Trošku mi tak připomíná postavu Mickeyho Rourkea z Wrestlera. Pojďme na vyhlášení. Dámy a pánové, máme tu konec tohoto zápasu. Velmi napínavý zápas. Vítěz tohoto zápasu TKO se stává borec z modrého rohu Frederico Black Panther Comueño! Frederico, můžu tě poprosit o rozhovor, bráško, utřeš se první, prosím tě, ať nejsem celý mokrej, nebo tak, co, vypadí ode mě. Brácho, my se známe strašně moc let, je to tak? Jo. My se známe třeba 12, 13 let a teď nás zase osud spojil a jsme tady dneska spolu. Já jsem hrozně moc rád, že jsem u tvýho výkonu dneska byl. Co tomu říkáš? Hele... Je to přesně dva roky, kdy jsem zápasil svůj první MMA zápas v Plzni. Podobná hala, podobná atmosféra, byl jsem outsider z nulová kontě. Druhý kolo TKO, co víc si přát, než to přesně dva roky zopakovat. Výborně, já ti strašně moc gratuluju. Chtěl bych se tě zeptat, jaká byla tvoje příprava na Gábora? Bylo něco speciálního, co jsi trénoval, co jsi chtěl prostě využít v tomhle zápase? Kámo, je to na dlouho, vždycky plánuješ, pak vstoupíš do klece, přijde nějaká taktika a prostě upřímně jdeš takový nějaký taktický freestyle, co si budem, prostě vidíš, trefíš, uhejbáš, taktizuješ během souboje. To jsme všichni viděli, viděli jsme, že to bylo extrémně namáhavý, hlavně fyzicky, jak pro tebe, tak pro Gábora. Gábor ještě tam leží v rohu. A víme, že vždycky byl na zápas dobře připravený. Co říkáš ty na to, jak byl Gábor připravený do tohohle zápasu? Přesně tohle jsem čekal. Přesně tohle. Snažil jsem se to bránit, šetřit energii. Když jsem viděl, že mi leze na záda, třikrát jsem to zkusil a po čtvrtý to vyšlo. Hej, co ten Monakobet? Co ten Monakobet? 32 zápasů, já 7. zápas. První kolo jsem asi prohrál, druhý jsem ukončil s Gáborem doma. Co ten Monakobet? No uvidíme, jak to lidi vylosují, já doufám, že to vyhraješ, brácho. Já ti strašně moc děkuju za dnešní rozhovor. Chtěl bys někomu poděkovat ještě? Děkuji, chtěl bych poděkovat v první řadě trenérům, Ríšovi, Hesovi, Stankovi, bráchovi, taky partnerům, Darlingu, SafeTip, MySwag, Patatine, All Star, BioWell, Wild Mate, Deluxe, Majka, Doktornek, Gym Time, Safe Solution a tak dále, tak dále. A hlavně vám všem, co jste byli tady. My ti děkujeme, Frederico. Tohle byl Frederico Black Panther Comueño! Vítěz tohoto zápasu. Myslím si, že jeden z nejnapínavějších zápasů tohoto večera. A i vy máte pořád možnost se zúčastnit na monakobet.sk. O to, že můžete hlasovat o nejlepší zápas večera.
Ale my tu máme připravené další a poslední zápasníky. Pojďme se podívat na jejich nástupovky.